já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme to, že si budeme stavět svůj vlastní barák. Takže máme tady House Tycoon. A jsem trošku zvědavá, je fajn, že to můžeme hrát vlastně společně, že každý tam má nějaký úděl na tohle ten krásný pozemek. Jinak všiml si snad ty krásný stromy okolo? Jako jo, no, jsou docela pěkný. Jsou moc hezký, jinak ty prachy získáváš kde? Já třeba taky vůbec nevím, jak se získávají peníze. Ty si teda vybíráš ty tady peníze, ale já nemůžu zatím nic kupovat, tam mi to přijde hrozně divný. Podle mě ty asi jako musíš čekat, protože Venda jako nájemce, budeme tomu tak říkat. Já prý potřebuji 20 doláčů na to, abych mohl taky stavět, ale já nevím jako jak mám sakra stavět. A když stavět, to klikneš, když... tak ti to nedá prachy? Dalo mi to teďko peníze, a kolik ty to? $250 to teďko trošku nechápu, co znamená. No, že to může mít až $250. Já tam měl před chvilkou 20, no, to je taky zvláštní, ale dobře, tak už mám konečně nějaký prachy a můžu taky stavět? Jo! Takže máme v podstatě jako společný peníze. Jako jo, skvěle, klikni na to. Jo, no, každý máme společný, tak to je na prd, že máme společný prachy. To vlastně trošku tam chybí ta poenta toho, že vlastně stavíme spolu. No, v rámci možnosti, ale jakože ty udělej, když už jako spolu, ale ne, jak to říct, ty role tam jsou úplně zbytečný. Jinak teďka, když našetřím těch 138 chvíli ještě, tak to půjdeš koupit, můžeš to koupit. Já to nemůžu koupit, ty peníze máš ty. A vždyť jsi říkal, že je máme na stejno. Já mám $91 nahoře, mi to ukazuje. No a proč kupujeme oba dva věci, ty stejný? Já nevím, je to úplně totálně retardovaný, já jsem myslel, že to bude normální klasický tycoon. To, když už tak jako jsi směl postavit jako barák vedle mě v podstatě. A mám? Ne, už nemůžeš, už to tam někdo obsadil, chápeš? Já nevezmu tady ten doorframe aspoň, no. Tak mám ti brát peníze, nebo ne? No a tak jak jinak bys to chtěl, jakože vydělávat sám na sebe? Já nevím, je to prostě divný. Takový dost zajímavý tycoon. Jestli jste to hráli, tak asi chápete teďka naší situaci, protože je fakt divná. Ale třeba tady garage floor můžu koupit. Jo, tak to můžu koupit taky. Že se mi to teďko zvýšilo na $25 za sekundu, prej. Nám se to zvýšilo na 25 sekund, že jo? Dobře, tak máme to oba dva, ale nebo jestli chceš, já můžu jít tady vedle. Ne, to je dobrý, klidně tady, já zůstaň. Vím. Ty chceš, abych ti pomáhal, jo, dobře. Jo, strašně, moc chci, abys mi pomáhal, abys mi vlastně bral prachy, když se tak vezme. Vy si šetříte na něco, třeba tady jako, jsou fakt jako brutální velký částky, šetříte si na něco, ale váš spoluhráč má vlastně ty peníze u sebe. Jak to vyřešíte? Ano, no právě, to je taky docela dost napěst, no. To nedává smysl. Jinak teda nejlevnější věc, které koukám, je teda zatím plot za 460. WTF? Jo, je to prostě divný. Už máme 28. No, já si trošičku říkám, že stejně to možná dneska ani nedotočíme, když vidím ty obří částky. Jedna. No asi očividně budeme muset postavit nejdřív tady tenhle ten prostě baráček. Základ. Ten základ, ano. Jo, máme vlastně základovou desku. Vody krásné a už začínáme stavět i zdi. To je na $34, to je docela dobrý. O, v rámci možnosti. No tak jako za sekundu. A jo. To je docela jako fajn. Jinak ale, to jsem tady říkal Makině, nevím jak to teda jako potom jako dál bude vypadat, ale tamhle tím a tím směrem je nějaký obchod. Jestli si tam potom bude moci kupovat nějaký jako věci do baráku, tak by to bylo dobrý. Já to by bylo cool. Ha, sebral jsem ti peníze. A co jdeš koupit? Nevím, za $250 jsem myslel, že něco koupím, ono nic jo. Ono nic už. Jinak je zajímavý, máme postavený vlastně, budem tomu říkat 4 stěny a už tam další stěny nejsou. Windows. Jo, takhle. Tady bude něco velkýho. To bude podle mě jako velký sklo tady možná. No jo, tím pádem budeme muset asi koupit kuchyň, která vlastně nemá zdi, takže je to vlastně nereálný, takže mi teďka ty prachy neber, jo. Dobře, nebudu tě brát, já si potom vezmu až potom, ale jako v podstatě, když na to koukáš, tak jako by ty peníze odpovídají možná těm penězům v realitě. A jako když se to tak vezme, tak v rámci možnosti jo, asi vem, kdybys to hrál sám. A někdo by se k tobě připojil a mohl ti brát ty peníze a nic nekupovat. No tak to je pěkně napěst teda, ale. Cool. Já jdu koupit teda tu kuchyň, aby jsme měli zase víc peněz. Dobře, já koupím potom za... Počkej, tak a já budu to byla kupovat... jenom podlaha.
Já budu venku kupovat teda ten plot, jo? Jo, máme... ten stojí jenom 400, ne? Moc takový, jo? 460, myslím, mám přes 500 teďko, takže já to jdu koupit první plot. O, tak to ne, jinak už dosáhneme teda $40, což jako už je lepší, ale furt to není jako wow, jo, můžeme se rozhazovat prostě rychlejš. Hele, schválně. $43, tečko. Mhm. Jinak i venku potom vzadu za 10 000 si můžeme koupit bazén. Já tady ještě koupím za něco tady nějakých 600, nevím, co to bylo. Jo, front porch, nevím, nepovím ti. Ale už dostáváme, jo, 46. To je docela dobrý, jako furt se to zvyšuje, furt se to zvyšuje, až to bude na té stovce, tak to bude nejlepší. To bude asi nejlepší, ale stejně teďka prostě musíme stejně čekat, než něco našetříme. Maki, já mám nějakýho tučňáka, vtf. Ježiš, to nerostu, milej. Prostě jsem z tej kliknul na pety a má zadáč, že tam pet, že můžeš mít tučňáčka za sebou. Tak tučňáčka já si teda dávat nebudu. Tučňák už zmizel. Tučňák už zmizel. Hele, tady mám okno, jsem koupila za 700, už máme $49, to už je lepší. To je docela dobrý. Už ale já taky tak teď teda koupím, já koupím ještě další teda plot. Jo. Když už jsem teda u toho. A jo, dobrý, jak to bylo rychlý. Já mám, počkej, kolik to má být? Ještě si vezmu takhle stovečku, děkuji ti. Stovečku a... si vem, no. Koupím tam zadu aspoň ten plot a tím pádem budeme vydělávat prostě aspoň víc, no. Možná by bylo nejlepší kupovat vždycky ty nejlevnější věci no, zatím vzadu. No, to právě dělám. Dobře, tak ještě koupím dva ploty za 470, no vlastně dva ploty ještě, no. Každý za 470. Okej, okay, na jeden už mám, tak ještě našetřím na ten druhej. To je máme moc hezká zahrádka. Jo, zvlášť když tam potom bude ten bazén, to bude ještě hezčí. Mm. Jinak další nejlevnější věci za 1600 už, tyjo. No, to je tady v tom baráku, no. Mně zbývá teda 1000 našetřit, takže mi to teďko maky neber. Dobře, neberu. Už se nám povedlo dostavit celý snad základy tady na tom našem baráčku, takže si to zatím tady hezky projdeme. Vyděláváme zatím $79 za sekundu, jo. A už je to lepší, ale furt to není jako ono, jo. Máme krásný dveře, který se automaticky otvírá, je to fakt jako boží. Fakt moc hezký. No, co no? Občas problém, protože já si k tomu občas stoupnu a nejde to. To když jdem třeba za sebou. No, právě. Tohle to je úplně boží, jak je to úplně tady celý prosklený, jo, úplně wow. Kuchyň zatím nic moc, tady nám teda chybí ještě samozřejmě okno, ale prostě to stojí celkem dost. My se snažíme fakt kupovat prostě ty nejlevnější věci, aby jsme mohli, ojžiš, tak to je hezká, cute, taková teda mini do toho baráku, ale aspoň nám to bude vydělávat. Jo, ta lampa se mi nelíbí, okej. Okay. Nevadí. Tam pane není moc hezká, jinak jsou tady věci teda za 2000, už zase, ne, 880 tady je něco. Vendor šetří asi na ty 2000 bych řekla, o, můžeš to jo, tam jo, koupit. Jo, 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 mám právě 2000. Za těch... Počkej, nebo... No. No, nebo já jsem chtěl říct, že za těch 800, ale to kup ty, teda. To vezmu já, že jakoby není toho tolik, že jo, a radši koupíme, okay. Ať Vendor koupí, když má. Už to máme tady oddělený hezky. No, už máme jinak $88 už vyděláváme, to už je zase lepší. Vidím to tak, že stejně určitě v tomhletom videu to nedohrajeme, protože ty částky jsou fakt extrémně velký. Navíc to čekání je taky úplně hrozný, takže jako asi nejlepší je si to zahrát tak jako v klidu, že si dáte třeba jídlo nebo seriál, si ještě pustíte vedle někde, nebo televizi a prostě hrajete úplně chill, koukáte, jo. Přesně takhle bych si to představovala já, kdybych to hrála, kdybychom to jakoby natočili. Já se přiznám, že já bych chtěl tady dneska koupit ten bazén. Ten bazén? Tak to je teda za 10 000, ale chtěl bych to zkusit. A jako není to úplně nereální, takže jestli chceš, dovolím ti na něj šetřit. No, to bude na deal, ale tak samozřejmě nejdřív ty nejlevnější věci musíme koupit, jo? Jo, tak to asi už pomalu máš, je tam už něco i za 1000. Okej, okay, já mám za ty 2000, jo, počkej, já potřebuji $8, aha, okej. Dobře, vezmu si to ještě jednou, ale já koupím tady ty dveře, co jsou vzadu ještě, nebo staircase walls tady. Okej. Trošku jsem to tady přikoupil teďko víc. Zajímavý. Ale očividně, jo, každý barák je úplně totožný, takže tady už máme i druhý patro, třeba tady u nás vedle.
což jako taky nevypadá špatně. Já si našetřím na tu tisícovku, abych koupila něco teda do toho obýváku, tam ještě něco bylo. Aby jsme zase vydělávali víc, teďka nevím, kolik tam vůbec dává jakoby věci. U $97 už vyděláváme. Zajímavý stůl, takhle jako v celém prostranství. Můžeme se dokonce i sednout? Jo, jako proč ne? Jako, a to je pěkný, to je pěkný. Jo, je to hezký, ale mně se to nelíbí, jak je to jako přímo daný v prostoru úplně, že jakoby tady není pořádný jako prostor na chození. Jo, to chápu, no. To takže je takový... To se mi moc nelíbí, to když už tak bych dala pryč tuhle tu židli a přišoupla to sem, aby tady bylo víc místa na to chození, protože co si budeme tady, když jsou zrovna ty schody. Tak je to trošku nepraktický, bych řekla. No, trošku víc. Trošku víc. No, já dokoupím teda ještě jednu věc. To by měla být lednice. Za 1977. Máme hezkou velkou lednici. Jo, tak to se jdu koupit. A za 465 je tady další věc nějaká. Tak to mám. Tak to koup rovnou. To by mělo být možná sporák. Ano. A $180 je frame nějaký. Jo, tak dobrý, tady dáváme... Celkem jako levný věci, to je fajn. Takový spotřebiče. Spotřebiče. Já už tam rychle běžím, aby jsme to koupili. Okej. Fajn, co to bude frame. Mikrovlnka s tou s trubou. Jo, za 5000. No to už není moc levný. To už je tady trošku jako hůř. Řekla bych, že asi nejlevnější tady možná budou ty schody za ty 4000. Ne, okna za 3000. Okno. Víkno. Tady máme za 20 000 a 10 000, okej, no, tak budem se teda pořídit asi ty schody. Venda hezky šetří na svůj vysněný bazar. A já jsem tady zjistila, že tady je obíčko, který vlastně my, když doskáčeme, tak dostaneme 5 džemů. A vlastně za ty džemy můžeme si pak pořizovat i peníze, které jsou tady v té hře. Což je na jednu stranu cool. Takže to je docela dobrý, ale... Jo, to jo, ale teďka to obíčko je celkem těžký, no. Já už mám peníze. Skvělý. Ty vogu, jak tohle člověk má přeskočit. Já se teda dostanu nějak domů. Tady já jsem doma. Já jdu koupit bazén. A jdu k tobě. Je vzadu hezky. A hezky už v něm plavu. Už teda tam spíš ještě... Teda spíš netopím, přijde. Tam topíš, okej. Jdu se tam podívat, tak ten je hodně hezký. A jo, topí se, to je pravda. A 1700 jsou nějaký teda schůdky, tak to ještě můžem koupit, to není tak drahý. Jo, určitě, já zkusím teda ještě tady jednou to vobíčko. Mám to. Vlastně já se hned vám to ukážu, tady to přeskočíme, 5 džemů dostaneme, což jsou tyhle ty žlutý. A tady si můžeme teda pořizat buď za peníze džemy, anebo opráceně za 50 džemů 1000. Jako je to celkem jako hardcore, teda, ale samozřejmě když nechcete, sakra, když nechcete jakoby čekat, tak to není až tak jako nereálný, hrozný. A kde se to dá měnit? V tom zeleném boxíku vlevo. 50 džemů teda za 1000, no to se teda nevyplatí, bych řekl. Je to jako dost, jako sice to obíčko není extra těžký, jakože to doskáčeš, ale... Jestli to chcete... Jako chápu, že když jeden jakoby sbírá ty peníze, tak jako ten druhej klidně může skákat, aby vydělával v podstatě něco taky. Já to asi jako jo. To je pravda. Si myslím, že to asi bylo zaměřovaný. Nekolik vyděláváme? Už 124, což je dobrý, ale teda trvalo to mega dlouho. Jinak jsem i koukal, že když klikneš na domeček, tak vlastně tam máš, že mě dokonce můžeš i vykopnout. Můžeme i paint menu, bohužel najde. Lock doors, go home. Nebo tam je dokonce něco z garáží. Já to nechci. Já, chceš já. Vykopnout? Ne, nechci vykopnout. Tady máme ty pety, co Venda mluvil. A už tady mám i svého tučňáka, který je fakt divný. Je zajímavé, že tam jenom jeden. Že jako ani nevím, kde by to šlo jako od, jak to říct, získávat třeba jiný pety nebo tak. Jo no, hele za 4000 kroše kupuju ty schody. Ty krásu, to takhle jako našetřil, jo. Jo. Ty schůdky, jo, ty jsi tam asi dal. 127 už něco dostáváme. Ale teďko teda musím se přiznat, všechny věci jsou strašně drahý, takže už to moc zase nevyplatí. Je to strašně drahý, navíc my už máme záznam půl hodiny,
A věřím tomu, že to tak se střílám na tak 7 minut, jo, protože to je brutálně, tam skoro fakt jenom tady čekáme, já koukám teda na seriál, jsem tam, že jo, ale jinak furt čekám. Já bych teda chtěla ještě koupit poslední věc, nějakou úplně nejlevnější, což tady je asi za 6000, ne, tady vevnitř máme něco za 5. Jo, to je ta mikrovlnka. Jo, jo, a nahoře něco tady máme? Za 9000, to je jako fakt. Koupíme si asi tu mikrovlnku s tou troubou, protože to si myslím, že je reálný, což za chvilku už budu mít. Venda nemá peníze, tak dobrý. Jak to zkontrolovala? No jasný. Kolik jsem řekla? 5000 kolik? 5350. Tak to už mám. Jdem koupit teda mikrovlnku. Třeba se nám tam otevře něco, co by bylo levný a mohli bychom něco koupit ještě. Jo, 600. Oh, tak to je dobrý. Tak já jdu rychle pro to, jo, ať to máme. Okay, okay, ať okay. To, jo, hele, hned jenom kliknu, pum, mám peníze. Klikneš, a máš sedm. Peníze, ano. Ne, to tam koupíme. To byla vlastně ta deska, kde něco se dělá. Jo, ten ostrůvek. Dáme ještě ostrůvek. Možná jo. Možná jo. Mně se nám se strašně sedou ostrůvky líběj. Takže to je úplně taky cool, že jo, proto si to chcem pořídit. Jinak mi to ty máš asi víc peněz, takže ty si to asi možná ber. $380. No máš víc než já mám 166. Tak, Venda ještě má peníze, už máš 4630, takže 20 mu zbude. Bude mít na, nevím co. Máchám si teď v tom nohy. Moc hezký, moc hezký. Tady by se mi ještě líbily takhle ty židličky třeba. Jo, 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 ty by byl ideál. Takže teoreticky z prvního pátra máme úplně všechno, ne, že ne? Trošku mi tady třeba chybí televize, takže bych to tady prostě otočila trošku jinak. No, ten gauč je úplně zbytečný. A tady vlastně je strašně jako místa úplně jako pro ně, takže by se mi spíš ta sedačka líbila asi tady, v tom rohu. To mi asi líbilo víc. Ne... Ale vlastně sedačka z televizí ještě tady. Jaha. Tak sakra, čemu je tam to? Nevadí, tady máme takový ty bobky, škoda, že tady si nemůžeme takhle sednout. Já ano, taky jsem chtěl, ale nemá. Asi televize by mohla být teda, když už tak větší, spíš to vypadá, kdyby to bylo vlastně sklo a nějaký kytky by se mi tady líbily. Ty vlastně by nám mohly taky v podstatě vydělávat peníze. Naposledy zkontrolujeme, kolik vyděláváme a teďka už se to vyšplhalo celkem dost. Vyděláváme 136, což vůbec není špatný, ale asi to tady ukončíme. Vidíme to tady s Vendou tak. Protože to čučte na ty ceny, to už je prostě masakr, sice jo, už se to vydělává víc, ale to čekání je fakt hrozný. Já si myslím, že nás znáte a myslím si, že i to chápete, protože co tak vždycky, když hrajeme nějaký tycoon, tak hodně často tam píšete, tyjo, trvalo to strašně dlouho, ale jako jo, dohráli jsme to. Takže to spíš to dohrajte za nás, doufám, že se vám to líbí, teda mně se to líbí, ale dohrávat bych to asi nechtěla, takže tak. My se uvidíme u dalšího rejka, takže se mějte krásně a čus. Čus.